Chtěl bych vědět, nakolik vyjde přeprava jednoho z popelněného do Čech. Rád bych konečně splnil slib a pohřbil předky do rodné hroudy. Vánoce spojené s funusem. To bude veselá dovolena. Stačí přiletět a doladit poslední formality. To nejsou potomci šlechty, ale Laurel a Hardyho. Vítejte na rodovém sídle, pane hrabě. Ať se trochu zářejete. Ale my jsme v podstatě abstinenti. Nevadí. Tady vás z toho brzo vykurírujeme. Vezme postel. Zemřel v ní váš prastrýc Egon a jeho sestřenice Lily. Krocan? Husa. Tohle není zámek, ale lednice. To bude chtít investice a zase investice. To by si uvázal na krk, jenom úplný blázen. Nemůžu řezat. Ráno jsem měl zánět šlachy v pravý ruce. To vemte levou, ne? A když to chytnu do té levý, tak jsem prakticky bez rukej. To už tady neudělám vůbec nic. 36,8. Prakticky teplota. Měli bychom si konečně promluvit o platu. A o sociálním a zdravotním. Hlavně o tom zdravotním. Sakra, koho napadlo zrušit na volnictví? Co to chroupeš? To je takový místní popcorn. Říkají tomu škvarky.